Tak, jsme ve Škodě Octavia a zkusíme, jak funguje parkovací asistent. Tak, tady máme místečko, kam chceme zaparkovat. Zajedeme vedle auta, zmáčkneme parkovacího asistenta. Ukazuje nám to tady, že máme couvat, tak já budu couvat. Nic nedělám rukama, jenom se koukám, abych nepřejel někoho, kdo mi tam vleze. Tak, jenom brzdím a přidávám plyn. Tak, dám si to dopředu. Srovnáme. Tak. Hotovo. Zaparkováno. Tak. Takže jsme zajeli, do celkem velký díry. Možná by to šlo i do menší. No to zkusíme vyjet. Takže parkovací asistent zapnu. Zapnout směrovky a zařadit zpátečku. Tak, směrovky. Zásah řízení. Tak, říká mi to, že mám si šlápnout spojku a jít dopředu. Tak, někdo mě pouští, takže teď už mám převzít řízení. No, docela dobrý.